Takže dámy a pánové, Michal Kopas! Michal Kopas v ringu, někdo nám chybí. Pojďme ho přizvat. Je mezi námi, stačí jenom jeden povel a už se nám ukáže. Dámy a pánové, Stanislav Jára! Tak jsme v oktagonu, jsou tady oba dva bojovníci, pojďme si je představit podrobněji. Míříme do rohu modrého. V něm stojí borec, kterému je teprve 19 let, měří 176 cm, váží 66 kg. Jeho bilance je opravdu působivá, 27 zápasů, 21 vítězství, 5 porážek, 1 remíza. Trojnásobný šampion amatérské MMA ligy a také mistr Slovenska. Za Wolf Pride Gym Žilina! Michal Kopas! Míříme do rohu červeného, v něm stojí borec, kterému je 22 let, 176 cm, 66 kg. Mezi jeho úspěchy patří druhé místo na grapplingovém turnaji, jeho MMA bilance jsou 2 zápasy, 1 vítězství, 1 porážka. Za Way of Warrior Gym Frýdek Místek! Stanislav Jára!
Zápas podle pravidel MMA na 3x3 minuty ve váze do 660 kg. Rozhodčí v oktagonu Josef Louč. Takže před námi je třetí zápas dnešního gala večera. Tady můžeme vidět samozřejmě souboj jednoho velmi zkušeného borce, Michala Kopase, který, jak jsme říkali, ta jeho bilance je vlastně 27 zápasů. Standa Jara má samozřejmě taky zkušenosti a musíme ale říct, že do tohohle zápasu vlastně naskočil de facto jako náhradník za Filipa Čecha, takže spíše uvidíme, jak vlastně se dokázal připravit, nebo v jaké formě se nám představí. Tady vidíme, Michal od začátku aktivní, natlačil Standu na pletivo. Michalův výkon zatím vypadá velmi soustředěně, je vidět obrovská zkušenost. Ano, je to tak, to byla krásná přední, hned high kick, teď krásný low kick, který doslova posadil Standu Jaru. I to koleno tam bylo takom skvěle položený. Musím říct, že ten timing zatím jako fantastický, že co úder, tak to trefa. V naprostém klidu si to čte ten zápas. A tak vidíme, že i Standa se jako umí porvat, teď má chycenou gilotinu, i když už je to pryč. To je spíš takový pokus stáhnout si Michala pod sebe, ale respektive na sebe. Ale pozor, pozor, tady se snaží Michal nějakým způsobem chytit kimuru, ale tady už to Standa vytáhl. Standa by se měl snažit asi zvedat. A taky to dělá. Ano, takže opřený opletivo, takže jenom se musí dostat nahoru. Ta kimura tam, teda kimura, gilotina tam asi nic řešit moc nebude, když... No, takhle v sedě se toho jako utahuje opravdu velmi těžko, ale pozor, pozor, pokud se ho podaří natáhnout. Tam nějaká šance na úspěch samozřejmě je. Vypadá, že jí má chycenou docela hluboko, nechce ji pustit, nechce ji pustit. Nic tam není. Ne, to už to, myslím, Michal ubrání tady tohleto. Navíc tam neustále masíruje obličej Stanislava Jary. Tak boduje krátkýma úderama, ale to rozhodčí vidějí. Zase pokusuje gilotinu. Je to jako, já nevím, jestli tam Standa, jestli cítí, že to má nějak dobře chycené, protože takhle zbytečně plýtvá silami. Pokud to neutáhne, tak se tím strašně vyčerpá. Přijde mi, že to má chycené docela z boku, takže to se opravdu těžko utahuje. Ale drží se toho. Drží se toho. No, teď otázka, jestli je to moudré. Navíc poslední 10 vteřin dokonce. Ale pořád se snaží to opravdu utáhnout. A mám pocit, že Michal jako nějakým způsobem ani nepanikařil, prostě nechával tam tu hlavu. Asi cítil, že to prostě udýchá. Přesně tak a Standa, že se prostě vyčerpá to tím taháním. No Michal vypadá naprosto v pohodě, ale úplně, to je ledový klid. Tady si můžeme prohlédnout opakovaný záběr, jeho přesné zásahy. Krásný kávky. To koleno. Standa se snažil taky zasypat soupeře jako sérií úderů, ale de facto tam nějaký čistě trefený jsem tam neviděl de facto žádný, takže samozřejmě uvidíme, jak to vnímali rozhodčí. Tady to vypadalo, že Stanislav Jara má to chycené, ale byl to Michal, který ho masíroval těmi údery na žebra, občas na hlavu. Tak uvidíme, co nám přinese druhé kolo. Důležitý být. Dobře u toho vypadat. Ano, přesně tak. Učesat se ještě před druhým kolem, tak pročísnout to lehce. Úplně jedno, jak zápasíte, hlavně jak u toho vypadáte. Michal zatím zvládá obojí celkem s přehledem. Přesně. Tady máme úvodní tlak Stanislava Jary, ale takový docela bez hlavy, musím říct. Michal si to dobře pohlídá na těch nohách.
Standa se snaží do takové rvačky, ale Michal na to jde techničtěji. High kick. Pozor, teď se snaží se Standa převzít iniciativu, zkouší kolena. Nádherný. Agrese proti technice, no. Zatím vede technika. Nádherný takedown. Lehké vlastně podtržení, podražení. Standa se zase snaží tam chytit tu gilotinu, ale má tu ruku spíš tak za sebou, že to vlastně bylo bez šance to nějakým způsobem jako přitáhnout. Krásné, krátké údery. Michal si bude přicházet, výborně. A vypadá to, ano, Michal se dostává do plného momentu a dostává se na záda. A teď Senzira. Má tam oba dva háčky. Tak teď to bude pro Stanislava Járu opravdu těžké. Tady samozřejmě máme špatný titulek. Filip Čech byl ten původní, který tam měl bojovat vlastně. Stanislav Jára za ní zaskočil. A docela mi je líto, že Filip Čech nezápasí teď konc. Ano. To je taky velká naděje. Rozhodně, rozhodně. Já myslím, že na některém z dalších galavečerů se na něj můžeme těšit. Je to taková stálice naší organizace. Tak, zase máme oba dva háčky. No, tady si to Michal naprosto precizně hlídá. Ze strany Standy je to vlastně jen taková čistá obrana, aby to nějakým způsobem přežil. Přesně, doslova přežil. Tak, teď už to má chycené Michal a teď to bude mít Standa velmi těžké, velmi těžké. Myslím, že to má hluboko. A já se bojím, že to ještě hodně času do konce kola, že tady to Standa, je to tak, je tady konec. Myslím, že Michala Kopasa bychom měli začít sledovat, protože tohle byl opravdu precizní výkon. Jo. Tak, dámy a pánové, tento zápas nám tedy skončil předčasně. Já bych ještě než vyhlásil výsledek znovu zopakoval, že Standa Jára zaskočil do tohoto zápasu jako náhradník, takže já myslím, že předvedl opravdu hezký výkon. Nakonec to tedy nestačilo, pojďme vyhlásit vítěze. Poprosím oba bojovníky na střed. Takže v tomto duelu vítězí ve druhém kole v čase 2:16 na rear naked choke Michal Kopas za Wolf Pride Gym Žilina. Předvedl opravdu fantastický výkon, velmi technický, ať už v postoji, kde trefoval opravdu čistě, tak na zemi, kde hrozil z každé pozice, nakonec tedy utáhl škrcení. Takže oba dva bojovníci ještě převezmou své ceny. Udělejte si, kluci, ještě foto na památku. Tak ještě jednou velký potlesk pro oba bojovníky. Jako vítěz odchází Michal Kopas za Wolf Pride Gym Žilina.